Takže zdravím všechny, vidíte u dalšího videa. Dneska se zahrajeme Human Fall Flat, což má být ragdoll hra. Já miluji ragdoll hry, několikrát jsem je tady hrál, nebudeme to dále zdržovat. Ale ještě předtím, než se do tohle vrhneme, musíme si tady customiznout naší postavu, musíme si ji tady vylepšit, musí být podle nás, protože jinak tohle nebudeme hrát správně. Jo. Každá postava je potřebuje ten správný vzhled, aby jsme ho mohli správně hrát. Oh můj bože! Too much! Počkat, já vím, co uděláme, dejte mi moment. Oh! To je hrozný, proboha, počkat, já mám geniální nápad, já vím, že tohle je tak strašně špatný nápad, ale já neumím dělat pořádný ksichty, ale vím o jednom, který rozhodně tady na 100% musíme dát. Počkej, zástři, dělej, prosím zástři, jo, to je ono, pojď, jo, můj bože, to je tak strašně špatný nápad. To je dokonalý! Lidi, podívejte na to! Já nevím proč, ale vy jste udělali takový mým z tohohle obličeje, že já jsem tohle nemohl absolutně odmítnout a musel jsem to tady nějak ovlivnit. Musel jsem to tady hlavně nějak využít. OK, trochu se to nabalujeme. Dáme tady červenou. Dáme tady, já nevím, co tady dáme. Dají ty bodrou, dáme tady takový proužky krásný. Tohle je tak strašný. Já nevím vůbec. Oh my bože, tady tohle video začíná být velice špatný. Ani jsme ho nezačali teprve hrát. Ach jo. OK, moment. Dobrý, uděláme i ti ještě čepičku, kámo, vydrž chvilku, tohle dokonalý. OK, nice, dobrý, já si myslím, že jsme ready. Tak, máme to, nice. O můj bože, podívejte na mě, jdeme hrát lidi, uvidíme, co z toho vypadne. Ten obličej, to je tak strašně špatný. Proč, o můj bože. Jo, konečně, jedeme, počkat, ukaž se světu, dělej. Tak, a už se nepustím. Tady zůstanu až do úplného konce téhle hry. Kašlu na svět. Halo. Lidé narazí na úplně každý dveře. Jasný, no. Samozřejmě, sakra, můžu se pohybovat trochu rychlejc. To mi říkají, že bude tak povalý. O, výtah! Jdeme do toho. Pop. Prtele, traf se, kámo. Zmašu každý tlačítko, který uvidí, co? To není pravda. Možná. OK, si přizdám. Sakra. Prtele, já nemůžu se podívat na můj krásný obličej. A už. Pojď raději. Sakra, pojď se, pak si neschovávej se před námi. My tě chceme vidět ve celé tvé kráse. Teďka můžeme předstírat, že jsme mrtví. Oh, já umírám. Já umírám, lidi. I'm dying. Oh, zachraňte mě. Ne, dělám si srandu. OK, počkat, co? OK, dobrá, ale teď je čas, aby se zvednul, kámo, jo? Oh, díky bohu, já jsem fakt myslel, že zumřel. Sakra, jsou dvě tlačítka, jaký z nich máme zmáčknout? Dobrá. No! Moment, jo, jasný, samozřejmě. O, tam je exit! Rychle! Vidíš ho! Zdraj tam! Dělej! Do prdele! Já jsem zakopl! Co má dělat? Zvedni se, Maxi! Dělej! Kam jdeš? No, dobrý, v pohodě! Všechno je v pohodě, žijeme! Jdeme dál! Zmáčkni ty tlačítka, pojď! Jo, musíme zmáčknout obě dvě naraz, že? Prdele, pojď! Zmáčkni oboje! To je ono. Dobrý? A ještě to plaví. Oh, nice, máme to. Dali jsme to. Ují. Bože, co? To máš pravdu, já neumím lítat do prdele. Co se teďka mám dělat? Oh, Baxi, neumírej. Oh, podívej na ten obličej. To není člověk, který chce umírat. Podívejte na něj. Oh, můj bože. Oh, kde to jsme teďka? Ohoho. Sakra, co je tam? Jdeme se tam podívat? Protože tohle bychom měli asi odtáhnout, že? OK, pojď se dovnitř. Čau všichni. Je tady někdo? Ne, ready. Oh, půjdeme na mašinku. Já nevím vůbec, jak se tam mám dostat, ale budeme přestírat, že to víme, takže pojď. Sakra. Pojď, zkus, musíš líst nahoru. Jo, dělej. To prtele, tady tohle nefunguje. Prtele, kdyby jsi měl nějaký svaly, kdyby si chodil do posky, tak možná by tohle fungovalo. Co s tím mám sakra dělat? Já tady u té lady budu muset uvažovat logicky. Tohle není vůbec dobré. Oh, to můžeme taky? My máme takovouhle sílu? Aha, já jsem myslel, že tak budeme se dát něco, čím to můžeme přitáhnout. OK, moment, musím vytáhnout své bicáky. Dejte mi jeden moment. Jo, to je ono. Oh, viděl jste tu sílu. Ten můj bicák, kámo. Já jsem viděl, že chodit do posilky je výhodné. Pože, tady tohle nějak moc. Můžeme to shodit? To ne, nebo jo? Myslíš, že to půjde shodit? Pojď, ne, ono se to tam zaseklo. A jo, ale tyhle můžeme shodit. Oh, já to chci zkusit shodit. To bude krutý. Já to chci shodit. Pojď, kámo. Jo, sbohem. Ne, to prdele. Ty máš dostatečnou sílu na to. To je tak strašně divný, jak se zobarvede jenom z jedné strany. Moment, jo, víš, jak to uděláme? Chytneme se za zeď? A co, když se chytneme za zeď?
Jo, takhle, a teď pojď. Oj, no tak, pojď. Jo. Využijte sila. Dobrá, tak jo, potáhneme to tady, má hasi očividně. Nic zašel, tady nemáme na výběr. Šup. Počkat. A co teď? To není dobrý. Prtele. Tak, teďka půjdeme nahoru a budeme přesně naše, víme, co děláme. Pojď, kámo, zadí se. No, to je ono, skočíme to vůbec? Věříte mi, lidi? Pojď, pojď, pojď. Nice, máme to. Počkat, oh, ne, počkat, počkat, to je dobrý. Jo, je to tam, dal jsem to. Jsem dobrý, lidi? Já vím, že jsem dobrý, tak jo, otevřeme tady tohle. A půjdeme dál. Půjdeme dál, půjdeme na okruh vítězství. Oh, já jsem tak strašně dobrý. Oh, můj bože, já jsem si věřil. No jo, počkat, ten obličej potřebuji vidět. Ukaž se, Maxi. Ukaž se světu, jak jsi nejlepší. Jo, to je ono. Líbí se vám to, lidi, jak vypadám? Jsem sexous, že jo? Jsem sexous. Ok, tak jo, čas se zvednout. Pojď, šup, zvedni se. Schop se. Co teďka tady dál? Tyjo, tahle hra je hodně o přemýšlení, to jsem nevěděl, že až tak moc. Říkal jsem si, že to je nějaká puzzle hra, ale ne až taková. Jako neříkám, že mě to vadí, mě celkem jako takovýhle styl hry baví, ale... moment. Prtele. Pojď ke mně. Dělej. Přitáhni se. Jo. Dobrá, no. Jsem fakt zvědav, jak se tam jako dostanu teďka. Jako je mi aspoň částečně jasný, co tady musím dělat. Musím skočit sem a teďka s nějakým způsobem musím dát tenhle skok. Pojď. Zvedni se. Dělej. Do prdele, pak si. Dělej, kámo. Zvedni se. Oh, no tak. No, utíkej mi. Dělej. No ten obličej do toho tak strašně sedí. To mi nedělej. Prdele. To budu muset ještě trošku víc posunout a budu muset, já nevím. Co nějakým způsobem tam se to jako... Otázka, jak se tam dostanu, teďka. By tady nebyl ten slope? O. Oh. O. Oh. Co to bylo? Co to bylo? Co to je? Prtele, jako k čemu mi tady tohle je? To je nějaká podělaná krabička. A jo, já už vím, co to možná je, ale jako, jak se tam dostanu? O, oh, já to můžu otevřít. Já můžu otevřít dveře. Ty vole, tahle hra je tak strašně promakaná. Uka, já se chci podívat na interiér. Ukaž mi ho. Ty vole, ten je sexy. Oh, to je všechno, co jsem já chtěl, aby to bylo. Oh, jsem tam! Pojď, ještě, teleskok! Nice, konečně se ti to povedlo! A můžeme jít dál, oh, můj bože, vy ani nevíte, jak já jsem spokojený, jak jsem začený. Už jdeme si do exitu, konečně jsem dal ten skok, který jsem měl dávat. Yes! No, ale nechápu, k čemu byla tam ta věc. To asi za chvilku mám pocit, že zjistím. Ok, tak jo, zmáčkni to, šup, pojď. Prtá, ty dobíš, máš tlačítko. Dělej! Oh, konečně. Jdeme do toho! Zuru vítězství! Oh, tohle je tak strašně divný pocit, ale skákat. Já nevím, jestli bych někdy vůbec chtěl vyzkoušet třeba bungee jumping. Mě by to možná vadilo. Oh, můj bože, kde jsem teďka? A tohle bude počkat jak portál, ne? Že musím vzít tady tohle. To bude celkem easy. Oh, shit, to jsem nechtěl udělat. Tohle bude celkem easy, lidi, nebojte, pojďte, pojďte, pojďte. Já to jenom takhle přitáhnu. Dám to na to. Tak. A jdeme dál. To je celkem easy tady tohle, to jsem říkal něco komplikovanějšího. Ta hudba mě tady moc nepomáhá teďka. Pojď, kostko, vole. No tak, to dáš. Do prdele. A už jí mám. Počkat, jako, ne, do prdele, jsem pustil to špatnou ruku. Pojď, kámo. Jo, pojď, jo, mami. Oh, ty vole, jsem silák. Kámo, já jsem věděl, že to vždycky zvládneš. OK, tvrdá dřina, kterou jsem teďka tady dal. O oh, ne, tohle je moc komplikovaný na mě, tady je moc tlačítek, co já musím mačkat. Tak se podíváme na tady tohle, co tady bude. No pojď, kostičko, pojď ke mně. Tebe dáme sem. A teď nahoru. Tebe teďka chytnem. Pěkně tady dáme. Dělej! Prtele! Kosko! Nesedně! Kosko, já tě spálím! Pojďme, jdeme to znova. Pojď. Šup, zmáčkni to tlačítko, ještě jednou, nikam nespěcháme samozřejmě, to nevadí, že ta kostka je úplně kompletně retardovaná. Jo, tak, zůstaň na místě, ani se nehejbej, my zatím půjdeme dál. O, co tady teďka máme? A můj bože, tady tohle vypadá trochu komplikovaněji. A já vím, co tady budu muset udělat. Tohle je hodně. O, dobrá, to zvládneme. Musíme první vzít totiž tu kostku. Teďka tu kostku vezmeme. Pěkně ji tady takhle přitáhneme. A já jsem si měl přitáhnout ten vagon, protože teďka si uvědomím, jako ten nejinteligentnější člověk na světě, že ji musím zase dolů. Tady tohle zatím potáhneme. Do pravé strany a teďka půjdeme zase nahoru a potom to zase dáme dál tu kostku. Kam musí nějakou sílu, ne? O, ne!
Dobrý, zmáčkneme zatím, aby nám to šlo dolů. No pojď! Jo! Tyjo, to je strongman tady tohle. To musíme dát ten skok, pojď, pojď, pojď. Oh! Ne! Skop se! Zvedni se, sakra! Dobře. Pojďe! Pojďe! Pořádku. Neodjíždí to na... Oh, takže tam to mě spadlo. Počkej, to já potřebuju celkem malý. Dobrý, máme to, máme to, máme to. OK, co teďka? No, tak to jsem schopen, to celkem zvládám, jako to já chápu celkem, že musíme držet zeď a teďka to posunout, je to tak? A jo, to je ono, pojď, nice, už to konečně chápu, konečně, hurá, máme to, já jsem si právě říkal, ne, kostko, nepouštím tě, ale Baxi, ty jsi nikdy nebyloval, ne, drž obu, já jsem tě vždycky dělal rád, kostko. Já jsem tě vždycky miloval! Jo, bože, ne! Tak jo, kosko, zůstaň na místě! Ani se nehni! Jo, zatím já se pokusím tady to pořádně zvládnout, jo, zůstaň na místě, ani o tom neuvažuj, že se pohneš. Když ty se pohneš, tak já pohnu s tvojí... Jo, přesně tak. Dobrá, jdeme dál. To je jedno. Ne. Pojď. Oh, konečně. Já jsem myslel, že to nikdy nedám. Pojď. Ještě tu kostku tam musíme dotáhnout. Tohle dáme. Já ti věřím. Tohle zvládneš. Pojď, tlač. Tlač. Tlač, jak jsi nikdy netlačil. Dělej. Oh. Konečně! Dali jsme to. A skoč! Nice, dali jsem to! Hurá, můžu už konečně spáchat svou vraždu! Právem! No ne, sakra, tahle popa je moc velká na mě. To není vůbec dobrý. Ok, zkusíme skok. Dáme ten skok, dáme ho. Jo, pojď! Nice! A ještě jsem. Pojď, ještě jeden skok. Tohle bylo možná trošku close, že? Počet sakra, budu muset dát všechny tyhle skoky. Ne, to mi nedělej! Já jsem tak strašně špatný v tom skákání v téhle hře. Pozor, pojď. Hop. Hop. OK, v pohodě, držíme to. Pop. Další. Jo, to je ono. Ještě. Jo, pojď, drž to tempo, kamo. Drž ho. Dobrý, pojď. Ještě. Ne, ať tě to ani nenapadne, se pouštět. Tohle level musíme dát na poprvé, tohle dáme. Pojď, poslední skok. Díky bohu. Teďka ta část, já budu muset lézt. Já totiž nevím vůbec, jak tady tohle... Počkat. Teďka budu muset... Už to mám. Takže jak to musíme vlíst? Já to nechápu. Skočíme, chytneme se. A přitáhneme se. Jasný. A proč tohle nefungovalo předtím? Pojď, kamo. Jo, to je voda. Mám to. Já se nepustím. A teď se přitáhneš, kamo? A co předtím? Pojď. Teď. Kamo, přitáhni se. Já nechci to celý skákat do začátku. Dělej, přitáhni se. Prtele, kamo. Tohle ne... Mám to. Nepustil jsi to. Já jsem ti věřil, kámo. Tohle je moc vysoký na mě. Dobrý, počkat. Jo, vidím tam nějaký movement, kámo. Jednu ruku potřebuješ, kámo, ty jsi vždycky to vdával tou levačkou. Stačí se přitáhnout. Jednou rukou se přitáhneš, kámo, já ti věřím. No, dvě ruce, pojď. Pojď, holka. Nice. Dobrá práce, ještě jeden. Prtele, tohle je špatný. Pojď ještě, to prdla, kámo. Ne, to je špatný. Musíš se přitáhnout, sakra. Jinak tohle nebude fungovat, uvědomej si to. Tak jo, ještě jeden pokus, pojď, kámo. Pojď, ukaž to, kámo. Ty jsi silák. Ne. Ten první kruček je vždycky lehký, jo. Tady jde o ty další. Prtele, jo, já už vím, jak to musím dělat, kámo. Takhle, a teďka se přitáhnout nahoru, pojď. Ty jsi se přitáhnout nahoru, pojď, kámo. Tak. A teďka nahoru. A teďka pustíš, prtele, pojď. A teďka jenom stačí jednou rukou, kámo, nahoru, šup, dej to ruku nahoru, no, dělej, a teď, pojď. Ty se nepřitáhneš jednou rukou nahoru, kámo, to dokážu i já, jo, to mi nedělej, že to nezvládneš ani ty, dělej. Zkusíme to z druhé strany, možná to bude jednodušší. Nechám, proč jsem to dělal z tamtý levý strany, ty zase krásně ztratil na tom tolik času. Ne, že spadneš, teďka opravdu nejhorší moment v tvý kariéře, aby si padal na zem.
Jo! Poslední, pojď! A oh, máme to! Saving, díky bohu! Oh, já jsem myslel, že tady tohle nikdy neskončí. Tak jo, posunem tě teďka pořádně doleva. No pojď, pojď, pojď. No pojď. To je ona. To je ona. To je ona. A ne, tady toho je víc. Prtele. Počkat. Počkat. Co? To si děláš jen prdel, ne? Jako... Takže se můžeš rozhoupat totiž. Ty se můžeš rozhoupat a potom dělat i... Ne, počkat, ještě jednou. To se mi vůbec nepovedlo. Každopádně, pojďte tady tohohle celého, je, že ty se můžeš rozhoupat na tom, když jsi tady. Pojď na to, pojďte na tohle. Op, op, oh, pojď. Nice. Teďka pustíme pravou ruku a uděláme to stejný pro pravou ruku. A budeme se pokoušet takhle postupně, dostávat nahoru. Nevím, jak se mě to moc povede. Ale možná teoreticky, když zůstaneme tady nahoru, tak bychom mohli potom sejít tam ty krůčky. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme, ale už se mi konečně trochu daří. Aspoň trošičku. Dobrá, teďka nahoru. Top tak, kamo. Oh, konečně. Konečně. Kdyby mě teďka viděli rodiče. Všichni by byli na mě pišní. No, počkat. Počkat. To si děláš prdel ze mě, ne teďka? To si děláš teďka prdel, že jo? Jako, jo. Takže my očividně si tady zahrajeme na Tarzana. OK, fuck it. Jdeme do toho, pojď ještě. Kámo, tohle nestačí. To bych nedal. Potřebujeme znovu. Ještě jednou. Musíme to pořádně rozloupat, kámo. Pojď. Pořádně to rozloupeme. Pojď ještě. Ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Nejsem ready, ještě nejsem ready, kámo. Ještě jeden. Poslední swing, kámo. Už jsme tam, už jsme skoro tam. Drž to, kuku, drž to. Jak se vůbec pouští? Auč! Viděli jste to? Oh! Drž se! Jo! Jsme tam! Dal jsem to! Ah, ew, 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 achievement unlocked. Škoda, že ty achievementy nevidíte. Tenhle byl fakt dobrý. Lidi, víte co? Uděláme to místo toho, abych to skákal. Já se tady zase rozhoupu, protože to rozhoupání mě tady zatím se drželo nejvíc ze všeho. A je to celkem easy, když to dostaneš. Podívej na to, pojď na to. OK, tohle se mi nepovedlo, tohle se mi nepovedlo, to se tady přiznávám. Tohle nebyl zrovna můj nejlepší pokus, pojď ještě. Oh, pan snaží se vylez sám, to je hrozný. Jak on se snaží se tam dostat. Ale má tak tlustou prdel, že mu to úplně na nic. OK, teď už jsem to snad tam, no, hurá, už jsem to konečně tam dostal a uložil se mi progres. Aha, o oh, ježíš, já jsem se jako, že ty dveře byly zavřený bez prdle. O, oh, podívejte na ten výhled, tohle je moje vila, ne? Ty vole, podívejte na to. OK, hurá, dali jsme to. Každopádně lidi, tenhle díl tady se nechám, jestli se vám to líbilo, můžete určitě nechat palec nahoře, budu si toho moc velice vážit, mě tahle hra celkem bavila, je to taková zajímavá hra, dobrá na odreagování, nevím, jestli to ještě někdy budu hrát, je to na vás, každopádně ode mě to je dneska ještě jedno úplně vše, takže díky moc, že jste se dívali a budu se na vás opět těšit u dalšího videa, takže zatím čau!